Je tady někde pan otec? Smíme prosit o Fedruňk? Jsme vypralí po cestě. To je krajánek Honza, jsem takovej všeuměl Franta. A táhneme až z Čech. U nás v Čechách o práci nezavadíte, to všechno je Skanska, Syner. Teď jsme byli na jednom mlejně, tam někdo uteče. Radši si to ani nepamatuju, jak se to jmenuje, protože práce blbá, strava mizerná, mlynářka nevrlá, ale tady my ostanem, tady my vydržíme. Tady vydržíme. Jo, něco tady poděláme, tam jsme toho taky něco podělali, no sice málo a všechno špatně, a tak to bylo adekvátní té stravě, že jo. My se snad do smrti budeme tím světem toulat, ale tady bychom mohli teda zakotvit, že? Paní máma vypadá dobře. Hej, vypadá, vidíte, jako láčky, hele. Z bílý mouky, hele. Teď jste slyšeli, proč jsme potřebovali to nový kolo postavit. Takže pan mlynář nechal postavit kolo z dřeva dubového, aby dlouho vydrželo, a když už tady jste, tak vám o tom mlejně něco povím taky. Takže tenhle ten mlejn byl podle ústní tradice založený už za Karla IV., ale určitě to bylo před rokem 1460, protože patřil k osadě Dašovicům, která v tom roce už je psaná jako pustá v roce 1466. Takže musel být postavený spolu s rybníkem o něco dřív. První písemný doklad ale jsme našli s panem Součkem v archivu, za což mu moc děkuju, že mi pomáhal bádat v archivu. Tak jsme našli před rokem 1536 v urbáři panství Brtnického. A v roce 1855 zdejší mlýn kupuje Karel Nechvátal, první toho jména, který opět přišel ze spodního mlýna. Takže my jsme tady se spodníma mlynářema vždycky byli tak nějak zpříznění, jako jsme i teď, a vítám tady teda delegaci z Dolního mlýna. Jsme to všichni jedna velká rodina. A společně se snažíme to tady trošku zvelebit a vrátit slávu tomu řemeslu mlynářskému a vůbec vzdát hold předkům za tu jejich práci, kterou takhle krásně dokázali odvést, dokázali to všechno vymyslet. Takže teďka vlastně tady byl ten Karel Nechvátal první, to byl do roku 1907, pak předal mlýn svému synovi, taky Karlovi Nechvátalovi, což už byl můj pradědeček. A ten teda bohužel v roce 1915 zemřel na zápal plic. Prababička se musela o ten mlýn starat sama s pomocí svého bratra doktora Karla Hobzy. A následovníkem teda byl Karel Nechvátal III., její syn, který bohužel byl mlynářem zvaný pouze od roku 1938 do roku 1940, kdy tragicky zahynul, a tím vlastně éra toho mlýna končí, protože za války byl zaplombovaný od Němců. Po válce přišla kolektivizace a všechny tady ty věci, a v roce 1953 stejně komunisti všechny malý mlýny zavřeli, takže vlastně ta činnost mlynářská už nebyla obnovená. A ten mlýn v podstatě chátral, a to celé mlýnské křídlo, tato část budovy od stropu až po spodek, tak vlastně byla využívána jako odkladiště, tak jak se tam dávají nepotřebné věci nebo sklad dřeva. Prostě bylo to zarovnané. Když já jsem to jako dítě poznala, bylo to až po stropy a neviděla jsem nic z toho zařízení, které tam bylo dochované, ale vždycky jsem toužila to obnovit a dát dohromady. Takže tímhle s tím se mi to tak jako podařilo už trošku v loni a završili jsme to teda postavením toho originálního kola, za což teda speciální dík patří mistru sekernickému Františku Mikyškovi. Který se svými syny kolo postavil doma až u Sedlčan, přivezli ho sem a tady ho teda smontovali s pomocí mého manžela, mého bratra. A dokázali to neuvěřitelně během 24 hodin dát dokupy a je to opravdu poctivá sekernická práce. Takže
Tímto jsem poděkovala jim, pak bych speciálně chtěla poděkovat paní starostce, která nás v tomto podporovala, pomohla nám i se svou rodinou vlastně ve všech směrech. Pak bych poděkovala ráda panu Klímovi, ale ten tu zřejmě nedorazil, majiteli firmy Elektroklíma, který nám poskytl základní částku, bez který bychom si to netroufli rozjet, protože bychom vlastně měli strach, že se na to ty peníze neseženou. Pak největšímu našemu fandovi za pomoc finanční i při všech pracích vydatně Aleš Caha. Pak tady nikde nevidím náš stavební dozor Jiřího Láta. Jiří Lát peče prase. Táňa Lesneková, úžasná pekařka, která nadělala tady ty výborné koláče a ještě jich tam spousta dalších. Synovi samozřejmě za pomoc se vším, co bylo potřeba. A manželovi, že to se mnou všechno sdílí a naplňuje ty moje bláznivý sny. Pane otče, spustíme vodu. Hele, to drží vodík. Parfém to jinak. Pustu ruku zelenou. Hele, už se pustu ruku dále. Už tam dále. Doma nebýváte zleje, paní mámo. Hezkou dceru máte, ale ženu. Doma nebýváte tam za vodou. Hýbá se to, hejbá, u starýho mlejna. No a potom teda vyrůstal ten nejstarší synek, vlastně Karel Nechvátal III. Toho jména, což je tady ten chlapeček, tady třeba vidíme i hrníček, který mu nechali zhotovit, jako byla to největší taková naděje toho rodu, protože pan doktor ani sestra Tereza nezaložili vlastní rodiny, takže ten Karlík byl jediný nástupce možný, studoval na Mlynáře v Pardubicích, tady třeba je jeho vysvědčení, tady už ho vidíme jako mladýho kluka teda u toho mlýnského zařízení. Ale právě proto, že byl teda tou jedinou nadějí rodu a všichni jako v něj vkládali ty naděje, tak se nemohli smířit s nevěstou, kterou si vybral, protože nebyla úplně podle jejich gusta, ne, že by byla chudá, ale neměla nějakou nejlepší pověst asi. No ale nikdo netušil teda, že to vyřeší se tím, že spáchají společně sebevraždu ti snoubenci. Takže jemu bylo 29 let, byl posledním mlynářem. V roce 1940 vlastně skončila kariéra tohoto mlýna, protože nebyl, kdo by to po něm převzal a nepodařilo se to už tu mlynářskou činnost obnovit. Když se podíváte tímhle směrem, uvidíte nejstarší stroj, který tady máme, což je to základní mlýnské složení. Je to skříň na mlýnské kameny s násypkou, spodní kámen ležák, horní běhoun se otáčel, sypalo se tam obilí a v podstatě z toho vypadával šrot nebo něco podobného šrotu. Kde je vlastně převod vodní síly do pravého úhlu. Jak vidíte, to kolo se pohybuje vertikálně, kdežto mlýnské kameny se potřebují pohybovat vodorovně, takže převod do pravého úhlu zajišťovalo palečné kolo a tady ten pastorek, nebo já tomu radši říkám kladnice, to se mi líbí víc. Tyčky bývaly z agátového dřeva nebo z habrového, aby bylo hodně tvrdý a vydrželo to. No a tady jsem si tak jako poprvé zrekonstruovala to vodní kolo, protože ona se nikde nedochovala fotka. Ono vždycky bylo zašalované, aby nepromrzalo, takže já jsem v podstatě nevěděla, jak má vypadat, ale podle těch zbytků a podle různých materiálů jsem si ho takhle vysnila a jak vidíte, vypadá to trošku podobně, i když ty lopatky mám otočený naopak, jsem zjistila. Tady se jakoby zastavil čas, protože ten mlynář zahynul tragicky a nikdo po něm jako neměl tu sílu to převzít a ani sem pomalu nechodili, protože to byla rodinná tragédie a vlastně všechno to zůstalo tak, jak se to zastavilo, takže tam vlastně vevnitř je ta 70 let starý moučný prach, mouka, tak, jak to bylo.
A jak to bude fungovat pro veřejnost teď? Dneškem to začalo a teď se někdo může nějak objednat, nebo jak to funguje? Je to prostě v podstatě přístupný po celý rok, kromě teda mrazu, kdy se tam nedá vydržet, ale je potřeba si zavolat, nebo máme i webové stránky mastna.com, protože my jsme docela pracovně vytížení, hlavně o víkendech, takže je docela problém, trošku se to bije, že ta turistika probíhá o víkendu a my teda zrovna vyjíždíme na výstavy psů a koní, kteří nás živí, vlastně tam prodáváme své výrobky, takže je to po domluvě možno, ale kdykoliv, ale po domluvě. A vy teda, když říkáte, že jezdíte po těch výstavách a prodáte tam, takže vaše povolání, nebo to je co? Já jsem výtvarnice, takže portrétuju zvířata, ale i fotím zvířata a z toho vlastně se odvíjí výroba. I s manželem vyrábíme samolepky, takové tabulky na dveře se psama a všecko kolem psů, koní, lovný zvěře, takže to nás živí vlastně, že to prodáváme tady na těch specializovaných výstavách.